jo? Protože když zavřu, že nemám matru, tak ty zase budeš. A můžeš těžit, to vás nečežit. Dostal headshot. Je na hit, jež kdy mi ho vyžereš. Já jsem god. Jaká angličtina, ne? Jak mě ho vyžral, když jsem si ho zastavil. Vyžíráme bez mých killů. A... Našel jsem kořist. Knock. Ty si chcípneš, já to úplně vidím. Ježiš, ty se krypl, ty to fakt prohráš. A on je nahý, ježiš, on já taky! A kde je, vole, na low groundu někde? Nevím. Ono zvedá někde. Už ho zvedla se. Kamo, kde jsou? Tamhle vzadu, na snáčku. A zvedl ho? Nevím, ale to je ten se shieldama. Nevím už. Tak, nevím. Jdem ho pushovat, nebo to, co nám jde dozad. Nevím, ty se fightíš, ne? Já jsem na bejsku. Oni nás půjšou ty retardi, že jo? No ti ty dozad, no. Tak proto já se ptám, jestli jdem na ně. Kde jsou? Dobrý, mrdám je. Oni jdou pryč, chápeš? Nejdou. Jdou pryč! Když si říkám, že nejdou, tak nejdou. Jdou! Violete, ještě jednou se bude žádat. Pojď pojď na tady ty, jdou pryč, Violete. Ty kata! Denně shieldy. Dám tě pič, ole, na tak. Ježiš. Čau. Vy jo? No. Nic. Ty jsi ho zajebal, jo? Jo. Co jako dělal? Co? To jsem musel na poprvý. Co? Ten druhý je na high asi. Jo. Ty pičo. Trkal mě, kurva. Co mi dá? To mě podkope prostě! Tady, mejdej, zničil jsem jim bejsku. Co mi dál? Nic nemá jeden z nich. No já taky ne. Vy ho to hodněte z pleše. Oh shit. Kamo, co dělá?
To je kužel, je krekle, je krekle. Ta Sparkle. No to může... To jsi udělal! OK, co? Dobrý, Avku, vyfajtě, Avku. Ne, vyfajtě, neboj. Tak vyfajtě, Avku, vyfajtě. Jo? Jo, dělej. To čekaj, jo? Sleduj. Tak vyfajtě, Avku. Já dělám viewing party. No, nemůžeš mě nechat, ty kokota, dělám viewing party. Jeden ještě mrtvej. Schovej se někam. Máš ho na háji, tak běž. Na tom háji je mrtvej. Ne, byl. Po něm byla. Oni mají raketomet. Ale tady máš tejpka! Come on, byl! Ježiš, ty jsi žeblej. Ty jsi najebanej, Violeta. On zdrá. Jo, u mě. Ježiš, ty pičo, tak ten je na mobilu, jak svině. Ne, ty kokote. Kia! Co? Ona haketa do boxu? No samozřejmě, že jo. Kamo, ne, proč jde ke mně? Spray mu zeď, já střílím raketu. BOOM! Ty kokote, v tom se zničíš. Co děláš? Nemusíš mě zase boxovat. Já jsem ho měl! Já musím si najednout raketu, ty kokote. Ježiš, ty si leží přijebaný. Dělej push, já nic nemám. A jde, vole! Pode mnou. U mě! No! To je co? Smáš, vole. Tady bám zpět. No, on už tam dá někdo. Kokoté, vole! Bacha! Okay. Ty prostě nemůžeš dát ten snipe, ty kokote! Počkej, ty zasnipel? Ne, nesnipel. Píču, jsi zasranej. Ale to byl bait, on tam je vzadu, chápeš? To byl profesionální bait. Dobrý, tak to vyjebe. Ne, nejdu. Pozpátky, buste, já reštuju. Já! Musíme někoho lennout. Lendě, nahaj! Jdej! A holdíme. On to stihli. Jenom jeden. Kolko to zase ranej? Já mám na piču úhel, ještě mám akáčko. Greg! Ježiš. To je something. Tak to by zajebalo. Tady letí druhý ještě někde. Nice. Jdu za tebou. Na ně ty minička. Dobrý, nemáš rakety z něho? Že bys za ten raketomet? Asi na co? Jo, mám jednu. A no, to jebu. A nebo je, nejebu. Dobrý, pojď nahoru, to hoří. Ale tam nikdo nelennul. Dobrý, nikdo. Moc nenahoří zase rozbu, až tam někdo lenne. Jede pod náma, je vole, cripple. Jsou no. Mám ještě jeden drift, vole. Já však griftnám. Tohle je win, kamaráde, tohle je win. Kámo, prostě 15 lidí moving a to si jak to dostane z háru. Nevím. Pojď mi říct, co jsme to joinuli, kurva. Tam oni jsou hned tady ležit za náma. Tady lidi slyším dupat. Ale nebu to. Dobrý, pojď za mnou, pojď ke mně. Já se dělám, jestli někoho nemůžem snipnout. To jak jsem ho netrefil. Riftuj. Nebo ještě ne? To mi se má. Bacha, on šupí tam dole. Za náma! Yes! Za náma, ten koko! No však to, já to říkám. Však to říkám, že celou dobu. No ale on neriftnul. Neriftl. Je pěšky, tamhle. Ne, dement. Dobrý, mám raketomet. Přistav jako mohu jim raketu na držku. Počkej, hej, tady to. Jo? Jo, je to v zóně. Jo. Ty pičo, to je voda. Jo, to je voda, kurva. Jebu na second high raketu, jo? Kam oni chcou ten high, ty vole? Kreklej.
Jeden kraklaj, borac. Kamoš, já jsem se zdobílý. Fresh Rary, Fresh Rary. Proč mám AKčko? Dead! To je last? Kam se pojmenu? Tam je last u auta. Pickaxnem ho? Ne, nemůžu, běž ho zády rychle! A tam má starší moc. Dead! Pičo! Proč mi hraje 15 dní movingu, vole? 15 dní movingu, arena, co tě zajebalo? GG's. Praktizátor najladit. Skrimy bez zone rules, no. Není to moc takhle, když nejsou zone rules.